Opět tu máme zase vánoční merch, takže si ho nenech uniknout, protože máme zase omezený počet. Najdeš ho na e-shopu vendaly.eshop.cz a teď si už užij videjko. Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady budeme utíkat od našeho ředitele. Opět jsme ve škole, vypadá to už mega cool a my se na to rovnou vrhneme. Máme tady story mod, nebo pak tady dokonce mod, kdy máte 3 hvězdičky, 3 srdíčka, anebo 1 srdíčko. My si zahrajeme story, 1 srdíčko, dáme si neomezený samozřejmě story mod, protože to je jediný, co máme otevřený. Byla tady menší kacenka, kdy náš učitel chrápe. Napište mi do komentářů, zda jste někdy přistihl svého učitele či učitelku, když spali 3 hodiny. Já myslím, že se mi to asi nepovedlo. Je, už seš tady taky, no, paráda. No jasný, jsem tu. Dobrý, a ou. To je evidentně učitel, který tady na nás evidentně má dávat pozor při tom, že jsme právě jako... Aha, a my jsme ho zrovna zbudili, teď jo, tady 4 hodiny. Ježišmarja, tak to je docela dost. No, tak, dobře, máme teda prej najít ředitele a wow, můžeš mi vysvětlit, proč jsou tady tyhle ty pasti? Asi takový, tak když už jste po škole, tak abyste jako nezdrhli, že jo, ve filmech vám zdrhají většinou oknem, ne zrovna přes školu, ale většinou oknem, tak prostě tady to mají posichrovaný, aby si fakt neuteklo. Prostě taky to, ne, jsi po škole, nikam nepůjdeš. Pravda. Můžete mi napsat ještě do komentářů, zda jste viděli nějaký film, kde teda lidi byli po škole. Vážně, tady máme asi zrovna uklízečku, která zrovna neumí fakt vytírat. To teda, ty kráso. Nebo to tady nechali na schvál, aby ještě jak jsme uklouzli. No já nevím, no. Zrovna tímhletím bych se nechlubila, že bych tam dala jenom vlastně zátaras, že bacho, je to mokrý. Nevím, no. Asi bych pleskla tomu člověkovi, který to nechal takhle mokrý. Ježišmarja, teďko koukám. To je ten Řídia. Počkej, já ho tam ještě nemám, já teďka se mi otáčí teprve. Ježíš, no tak to je ale teda buštíček. Proč vypadá jako kdyby byl upír, že má takhle 2 zuby? No hlavně má všechny ty nože, to je to trošku jako divný, ne? Ježíš, a jo. Kámo, to musí být upír. Mi neříkej. Já bych se nedivil vůbec, no. Protože to bylo divný, jak on udělal ještě tu pohozu, že to a jdu po tobě, tak dobře, tak ne. A jdu po tobě. Dobře, prej máme postavit... nějaký věci, že tady máme prej postavit, jaďko, ale nevím... A už tady nemáme vodu? Já jsem zmáčknul nějaký button, tečko. Počkej, já chci taky zmáčknout nějaký button. To budeme asi muset sbírat nějaký určitý věci, tady máme... Ježiš, to jsou úkoly tady přímo, hele, má dnes úkoly. Jako fakt, ježiš, a jo? Jo, ty úkoly, no, ty si tak takhle je... uděláš, jakože, že jo, stupínky. Jo, ale čož na to těch úkolů, kolik mám teď? Jak se to hejbe úplně? Ej, počkej, to... já to ještě nevidím. Jo, ať to neseš, a jo, cool. Hej, tak to je dobrá animace, že se s tímhle tím někdo dal takhle jako vyhrát, že prostě to není klasický blok, ale animace. Jinak, kde se nachází ten dlouhý největší? Jo, to je dobré asi tohle. Tam, jo, tam na rohu. Jo. Čet top tohle. Jo, nicméně, já se ti přiznám, já jsem teda zmáčknul to tlačítko. Jo, tím jsem otevřela nahoře ta ventilačka, jasný. No, to si už otevřel předtím, asi. Jo, a proč tady sakra jsou i nože v té ventilačce? Nevím, ale jdeme po stopách. Ano, máš už na to, z těch stran, z těch ventilaček, jak tam je zzz, jak kdyby tam někdo byl. Aha. To je fakt divný, ale přiznám se, tohoto je hodně propracovaný obíčko, teda se přiznám. Jo, zároveň, dostáváte furt beček, když to teda uděláte, a zároveň tady máte i úkoly a cutsceny. Ty cutsceny jsou cool, že vám vlastně ukážou přímo, jak co máš dělat. Musíme teda vytvořit teďka nějaký mix nějakého poťáčku. Jo, přesně, zelený, musíme udělat žlutej nejdřív. Já tam mám teda modrý a asi to je jedno, ne, který tam dáš. Asi jako jo, no. Já tam mám dát nejdřív žlutej. Já mám třeba tam modrý. Mám dát... Aha. Já mám modrý a zelený a knížku. To je fajn, že to každý má jinačí, no. A kde je knížka, nevíš? No to nevím, počkej, tam ještě nejsem. Aha, mám knihu. Jo, na druhé straně. Okej. Okay. Proč už... jsme smíchávali knížku a 2 poťáky? Víš, co já mám já? Oh, já mám poťák. Já mám růžový poťák. A potom tam do toho mám prej dát hasicí přístroj.
Ježiš, počkej, teďka se něco dělá tady. Oh, počkej, vždyť si dělala jenom jednu. Jenom jeden poťák si měl dělat. Vždyť já dělám jenom jeden poťák, teď si dávám do mikrovlnky. Já, ty jsem toho měl víc, já měl jenom tři věci. Oh, to vybuchlo. Dobrý, jsem dole. Ano, a taky. Opět mám bečet. Ano, a neříkej mi, že to náš ředitel se tam koupe. Ne, já ho nechci vidět nahýho. Ne, to se nevidíme a můžeme tady otvírat něco. Skřínky tady otvíráš. Skřínky otevři všechny, komplet je otevřený. Okej, okay. A myslíš si jako, že tam něco najdu? Tady něco sice, ale očividně to jako nic. Nejde tam vůbec, a klíč. Mám. Jo, mám klíč. A počkej, já se chci podívat ještě do té koupa. Dobro, či tam nemůžeš. Ne, to jsou podle mě učitelé, co si tam sprchujou. Sakra, proč by se nějaký učitel koupil ve škole? Já nevím. Já ani nevím, jestli u nás jako na základce byly nějaký sprchy. Jo, něco tam bylo, ale nikdo se tam nesprchoval, protože byli úplně jako humácký. Jako u nás se to moc nedělá, no. Většinou v Americe jsou jakoby školy, kde rovnou jako po těláku se jdou vysprchovat, jo. Ono je spíš blbý, že u nás na to nemáš vyhrazený čas na to koupání. Sorry, když máte 5-minutovou přestávku, to jsi si rád, že se normálně převykneš a dojdeš teda do školy. A my jsme teďka asi, jo, my tady máme puzzle. Jo, to je takový ten puzzle, který většinou byl v Medvědovi, že jo? Jo, ty mě bavili vždycky. A vždycky jsem nestrašila, když vám na to začal hrabat někdo jiný. Jo, to je pravda. A to by se odemkla lokace právě s tou tělocvičnou. Cool, tak to tam už jdu. A jinak za 700 robuxů můžeš stát tím zlým učitelem. Proč bych to chtěla? Já nevím, nikdy nevíš, jo. Ty trampoška! Hej, to je taková opičí dráha prostě, je, to mi tak chybí. To se ale říkám pokaždý, když něco takovýhleho máme někde, jo, ale fakt to bylo cool. Jako, já si třeba nepamatuju, že bychom nikdy ho to dělali ve škole. Ne, ježiši, to bylo dobrý, to mě bavilo. Vím, že pak na střední, tak teďka nevím, jestli na první škole, ale na druhý jsme měli pana učitele, no jak to říct, prostě byl to policista dříve. A vlastně už když ušel jako pomalu jakoby do důchodu, oni mají snad po 30 letech služby, tak můžou jít do důchodu, tak byl učitelem právě tělocviku a tak a práva. A on nám normálně dělal nějaký prostě, co oni dělali jako u policajtů, kámo, ještě k tomu na čas. To byl masakr. Ty cvičky byly sebevražedný. Jinak, pro info, až teda se dostaneš dál, tak čiš na Iris, jak vypadá. Ježišmarja, včera jsme měli stream u Wendy a tak jsme tam koukli na jí teda outfity, ona dokonce má piercing v pupíku. Jo, má piercing v pupíku. Bože můj. Dobře. My jdem šílený. Tady zavolat výtah, který očividně asi jenom projdeme nebo se někam dostaneme, protože tady jsou vlastně i, co? Mám dávat sos? Jo, aha, no, počkej, čtvrtý patro, tyjo, kam se dostaneme, to jdeme jako někam vysoko, čtvrtý patro, a tam jsme jako uvízli, jo. Evidentně. Ano, něco se s tím stalo, jasný, tím pádem tady může mít tu štury. Oh, ježišmarja, lano se nám tady spustilo, maněk, ve filmu. Mission Impossible. Ne, já spadl zase zpátky dolů. Bože. Já nemůžu vylézt furt, co je se mnou? Já nevím, jsi levej. Jo, no. Jo, dobrý, že tady jsou checkpointy. Dobrý. Jejte. Ty vogo, tak tohle bych nechtěla skákat, ty vogo, jako v reálu. Jsem nahoře. Já už taky skoro. Čpáte, vem si, že by si jakhle lezla po trubkách, tyjo. A najednou by ses dostala do nějaký takovýhle ulice, no víš, co myslím. Jo, určitě by tady byl prostor přímo na ten výtah a vůbec vlastně by to nebylo zadělaný a vlastně nic. Jo. To asi ne, jako zrovna. Okej, okay, zase takovýhle klasický lasery. Okej. Ježiš, vážně si tady můžeš koupit za 150 nějakou kouzelnickou hůlku? Čemu ti to bude? Já nevím, proč to je jako atma? Čemu ti to bude? No nevím. Search do cafeteria for the key, někde tady bude klíč, jo? Okej, jo, tamhle možná. Ježiš, ale to je úplně děsivý, tyjo. Tady je klíč. Jo, mám ho. A dáme ho sem. A to je fakt mega děsivý tohleto. Já nevím, okay. Tak čekala bych, že by tam teda někdo naháněl nás, nebo tak, jo, a ono ne. Právě, to jsem jsme čekal. Jako kde? Jo, ty máš teďko zapnout 6 buttonů. A musíš to udělat všechno sama, protože to nefunguje s někým jiným. No, tak to je logický. Co tam škoda? Chtěl jsi to obejít, že jo? Jo. Já tě viděla. Tak, další button. Zase tak těžký to není, ale zase není to ani jednoduchý. Protože jich je celkem dost, že jo, většinou máte max 3, a ne 6. Teda, no.
Ty úplně po salátu skáčeš, co to je? Já nevím, tady teďka jsem skákala po stolech, možná tady máš i hasičáky, jako. Bože můj. Ale že ne, tady teda jako nějaká polívka byla celá zelená. Nebo nevím, něco na pánovičce, bylo to zelený. A já okay, nechci říkat, já jsem se dotknul teďko té vody a nic se mi nestalo. A já ty jsem, teďko umřela. Já jsem teďka umřela, trochu se zlomila v krku. Zlomila v krku a prým Iris, haha. Okej, okay. Ne, že ne, Leno se nám tady spustilo prostě jako, co? Ventilačka? Jsme na půdě, my jsme šli komínem. Jo, to byl komín, a v dětích tam bylo strašně hodně, ježišmarja, počkej, zelený slis nějakej. Opatrně, Vendo. On je živej, on se rozšiřuje a pa... Mak, já jsem zase nubák. Jo, ty na to máš vždycky štěstí. Jako jo, čiž na to? Je, už tě nevidím, on teďka cenu. Okej. Okay. My našeho principála. Ano, my jsme tady a schovali jsme se tady. Koukám na vás celý čas, ok. Super. Celý čas. Tady, tudy. Tudy jdeme. Takže mi chci říct, že ten principál, nebo ten náš ředitel na nás kouká skrze obraz, jo? Asi jako jo. Zase jdeme do komína někam? A teďka se něká bod tebe? My... A jsme ve skladu. Do komína! Zapínáme tady tlačítko a otevřela se nám tady a my tady budeme muset dát... štafle. Jste na mě moc rychlý, boha. Já, promiň, a dokonce je tady i mapa nějaká. Ale, jo, to nám ukazuje, rovně doleva a pak doprava druhou, okej. Okay. A jo, seš nubák. Doleva a pak doprava, jo? Do prčic, já tam nevylezu. Jo, tady jsou stopy stejně, tak je to dobrý. Jaha, tak to je škoda. By bylo cool, kdybyste si to museli zapamatovat, nebo najít obecně ten, i když tady to máte taky daný. Počkej, proč já to nemůžu jo, dobrý. Protože seš... divná. Jako já. A Iris, ty ukazuje tu tvoji, nebo její čepičku. Je čepičku? Ano. Karkulka? Ty jsi noob. Ano, karkulka. Ty noob. Ano, přesně tak. A teďka se dostaneme kámo. Do těch badgeů jsme dostali fakt hodně. Extrémně hodně jsme dostali badgeů, no. Už jít po ujmovadle nemůžem, sakra, jsem to chtěla ochcat. Počkej, my tady budeme muset něco sebrat, my musíme hledat něco v těch odpadkáčích a nevím co. Jo, mám kladivo. Mám kladivo, Ježiši Kriste. Jo, mám taky kladivo. Tyjo, to je pomalu větší než já, ty vego. Počkej, Máky, pojď vedle mě. Dobrý, udělal jsem si fotku nubáka s kladivem a s Máky. A my jdem tady rozbít záchod. Sakra, proč okay. Bysme rozbíjeli záchod? Aby ses odsud mohla dostat. Jo, ty čum, kudy jdeme jako? No, protože ty víš, že ten ředitel je šílenec. Já nevím, to mi nepřijde jako ok, kdybychom jako rozbíjeli věci. Ještě k tomu, záchody. Záchod je celkem potřebný, co kdyby se ti pak chtělo na záchod a najednou by si ho rozbil a už by tam nebyl. Já nevím, by si jestli bych prostě chtěla být nad tou dírou. Dělala by si to do té díry, no. Tady musíme zapnout teda očividně 3 nebo 4 batny. Nevím, jo. Vypadá to, že asi 3. 3. A tím se nám asi nejspíš zapne ventilačka a my potom poletíme nahoru. Oh, to by bylo cool. To by bylo fakt cool. Je to dost možný. Asi 4 batny tím pádem, no. 4. Teďka taky jsem to viděla. Oh, máme tady kacenu teda. Sundal se nám tam poklopec uprostřed. A co teď? Že můžeme jít teďka do toho poklopce, jo, okej. Okay. Půjdeme do poklopce, vážně? No, tak já nevím, jak to jinak nazvat, tak jako do trubky, která se nám otevřela. No, třeba, a když řekneš, půjdeme do poklopce, tak mě jediný co napadá, že rozepneš poklopec do kalhot. Bože můj. Tak dobře, poklop, pardon, opravím se, poklop. Je to lidi, kam Maky chce jít do poklopců. A my tady jdeme jako v nějaký toxický vodě, nebo... No, to jsou ty splašky právě z těch záchodů, že jo, tak to je jasný, že je toxický. Z těch laktvarů, který jsme dělali. A nebo taky, no. To bylo takové zavánějící, já tady zase jdem po nějakým laně opět někam nahoru, tak proč sakra jsme šli dolů? My furt jdeme směrem nahoru a směrem dolů a směrem nahoru a směrem dolů a co teď? Dolů, nahoru, a. Jsme ve věznici. Počkej, ty musíš udělat zámek, hele. A co? Musíš dávat stop. Až to budeš mít ve prostřed. Jo, aha. O, mám to. Tak to zase tak těžký nebylo teda, když to člověk nejdřív pochopí. To teda, hele, nekoupíme si minigun. Ne. Nemohli to bude.
nevím, k ničemu, ale bylo by to vtipný. Oh. Ah. Je to hezká knihovna. Je. Yeah. OK, to není moc dobrý. V knihovně, prej, v knihovně má být klid. Ano, přesně tak. Oh, je počkej, my vážem knížky. Víš, co pojem střílíme? Knížky. Vlaštovky. Mně to přišlo jako knížka teda, než vlaštovka. Ne, vlaštovka, a jo. Je to vlaštovka. Cool. To je top boss battle. Tak to není až tak těžký, jenom čekáš prostě, než se ti to reloadne, že jo? Jo, teďko já jsem házel knížku, ale předtím jsem měl vlaštovky. No já teďka taky, ale předtím jsem měl právě knížku. Mám ho. Je taky. Spíš se mu motá hlava. Jo, no. Počkej, ano, on vidíš si chce, nás. Že prej si budeme... Ne! Znova ještě hrát, jednou. Ano. Prej, že si chceme hrát... Těšej, nebo jak to nazvat, knížka no, teďka. No, jak to přeložit do češtiny, no, bohužel. Nevím zrovna, jestli si chceme hrát. Takhle ne, no, takhle bych si nerad hrál. Tak, poslední, střela to po něm. Mám to. Já taky, krása, krása. A řekla mi, že bude ještě do třetice. To jsem já, vidíš mě? Ne. Ty mi tam nevidíš? Ne. Kurňa vás fakt, že jo, do třetice. Jsem to říkala. Třeba to ještě rychlejší, než to bylo předtím, to ještě je šílený. Vůbec nejde už. To je rychlý jak sviň. Pohybuj se jenom uprostřed toho, ať to do tebe nezapálí. Uprostřed toho? No, tak některý jsou hned vedle sebe a některý ne, že jo, tak kde je místo, tak tam stůj. Kurňa, poslední. Mám to, mám to. Dal jsem ho. Krása, krása. Nějaký světlo se tam objevilo. Mám klíč? Jo, taky, letíme sem. Letěl tam. Mám jo, klíč a tam teď... Ale se máš dostat tady tamhle, k tomuhle tamhle. Tomu. Okej, okay, jsem tady, co tu tady je? Thanks for playing, nic víc? Jako oh, všechno, to zmáčknu. Jo, prostě porazili jsme ho ano, a on to by se odemkne. Ano, hard mod jsem otevřel. Hard mod, ano. Dobrý, tak to máme 3 srdíčka. Tím pádem já jsem tam umřel jednu, dvakrát, nevím, asi jako bychom to dali s těma s 3 srdíčkama. Já doufám, že se vám to líbilo. Zahrajte to a kdo to splní, nebo zkuste to splnit úplně až do jakoby maxima, až do toho jednoho srdíčka. Myslím si, že vy to zvládnete. Mně stačí jenom tohleto. Takže tak, mějte se krásně a čus. Čus.